Jsem na to. To nezmáčknu ani, kdyby se měl posrat, jo. To je pičo. Pičo. A je tam krávo. Škoda mobilu, ty vole. Když ho dostal takový majsel lepšího. Vole. Čo? Máš to? Kde máš kružítko? Kružítko nemám. Ty jo, Musa? Mhm. To má za význam tohleto. Tam je Tuning. anténa, že jo? Když to na Jogi chytneš, dokonce i satelit. Tam je kružítko. Mrtek má svý skupiny. Já možná kružítko mám. Ale na YouTube. Škoda, že tady to nejde vůbec. A nezapomeň, máš odpovědnost. To už ti neuznají na reklamaci. Dohodě, mě uznají všechno. Ukážu péro, vole, a budou všichni šťastní. Ukážu si dítě, viď. Lidi to si. To není to krátko, vole. Jo. A nevím. Já si vypíchu to, vole. Čím? Pérem. No tak já nemám moc velký oči a dokážu si to představit. Tohle teď jde. Máš nějakou lihovku? Nemám. To se nedostane. Nedostane. To je, počkej. Já jsem se mohl být, když tam ještě vej. Je, danky. Konec. Konec. Hej! Mám se mi. To je piča. Nejde nasadit, vole. Jo. To rozeberu už. Jo. On je Rickson, žije. Zpátky. To žije. Škoda. To já jsem ho zase vyndal. A to vyjde úplně. Tak mě s tím poradit. Už mi to prostě jde. Hele! Tvoje konec se ještě rozbije. Jo, ona je kamera z BG nebo z Kolpingu? Kolběhu. Fakt? No, fakt. Počkej, on má BG Inter, jo? Co? BG. BG nemá Inter. Že on s váma jako, že to jsou dvě Já si nerozdělám, ty vole, nám drží mě to. Tak hodě, aspoň to zadní, ne? Ty vole, tady to mám přilepený, vole. To je asi mikrofon, co? Tak? Ty píchat neměl. Píchat. Byste neměli píchat vůbec. Tak Ti to. jo? Jo, to je tak... To vidět, ty vole, ty jsi dělá. No ale máme ještě
Ale Konrade, Hodinu a chceš jít půl. na elektrikáta, Tak to už. tak bys mohl vědět, že no ty volty, jemu bohužel nic neudělají. Ale to být může, vole, i půl volt. Když je to kopne do hlavy. Ne, záleží jaký proud. Co? Záleží jaký proud. Ne, záleží na tom, jestli jsi debil nebo ne. A už magnet nebyl, takže... Ten bych ti už jenom kdyby na něj šáhl nejavo. Ty šáhni. Ale děti, to švajka, tady já. To je, kurva. Stávkuje. Můj mobil nikdy, vole, ten žije. No, takže to mají tady, takže No super, že tam ale nedá. Co to? Ne. tady není schopný pozorovat jednoho člověka. Nebo ne. Pičat. To zlomil. On to zlů. Nehraje ti to nějak potichu? Ty vole, to zase vypnul. No bez, ty si taky. Šej na to, je to můj drou. To dělo bradra ty. Víš, ne. Ty jsi šují. Ten Maggi je, vole. Kaš. Tak já mám magii, to už je tak. Nemám magický mobil, vole, tam nedělal. Říkáš nemíru, vole. Aha. Přistala, Jirma se na to kouknul, vole. Tak jsem říkal, že umím zrušit magii. Ty jsi magický debil. Dej to sem. Dej to sem. Já takový mládí. Minku ne to pusto. Dělej ty uranovkou, vole. Vláďo? Co máš? Jdeš. Já mám něco.